What's up? Jak se máš? What's up? Jak se máš? Let's go. Pojďme. Let's go. Pojďme. Of course. Samozřejmě. Of course. Samozřejmě. Don't worry. Neboj se. Don't worry. Neboj se. Good luck. Hodně štěstí. Good luck. Hodně štěstí. Take care. Dávej na sebe pozor. Take care. Dávej na sebe pozor. You too. Ty taky. You too. Ty taky. All right. Dobře. All right. Dobře. Hold on. Počkej. Hold on. Počkej. Take it easy. Klid. Take it easy. Klid. I agree. Souhlasím. I agree. Souhlasím. Good job. Dobrá práce. Good job. Dobrá práce. Sounds good. To zní dobře. Sounds good. To zní dobře. That's fine. To je v pořádku. That's fine. To je v pořádku. Have fun. Bav se. Have fun. Bav se. Come on. No tak. Come on. No tak. Right away. Hned. Right away. Hned. Go ahead. Jen do toho. Go ahead. Jen do toho. Check it out. Podívej se na to. Check it out. Podívej se na to. Keep going. Pokračuj. Keep going. Pokračuj. Almost there. Už tam skoro jsme. Almost there. Už tam skoro jsme. Keep quiet. Buď sticha. Keep quiet. Buď sticha. Calm down. Uklidní se. Calm down. Uklidní se. Don't rush. Nespěchej. Don't rush. Nespěchej. No problem. Žádný problém. No problem. Žádný problém. That's true. To je pravda. That's true. To je pravda. That works. To funguje. That works.
To funguje. That's cool. To je super. That's cool. To je super. Sounds fun. To zní zábavně. Sounds fun. To zní zábavně. Sounds right. To zní správně. Sounds right. To zní správně. Not really. Ne tak úplně. Not really. Ne tak úplně. See you. Uvidíme se. See you. Uvidíme se. I guess. Asi ano. I guess. Asi ano. I hope so. Doufám. I hope so. Doufám. Believe me. Věř mi. Believe me. Věř mi. You bet. Jasně. You bet. Jasně. Count me in. Počítej se mnou. Count me in. Počítej se mnou. Speak up. Mluv hlasitěji. Speak up. Mluv hlasitěji. Watch out. Pozor. Watch out. Pozor. Try again. Zkus to znovu. Try again. Zkus to znovu. Think twice. Rozmysli si to. Think twice. Rozmysli si to. What else? Co ještě? What else? Co ještě? How come? Jak to? How come? Jak to? Why not? Proč ne? Why not? Proč ne? Too bad. Škoda. Too bad. Škoda. All set. Všechno připraveno. All set. Všechno připraveno. That's enough. To stačí. That's enough. To stačí. Very nice. Velmi pěkné. Very nice. Velmi pěkné. Thank you. Děkuji. Thank you. Děkuji. You're welcome. Není zač. You're welcome. Není zač.